Tak aktuální úlovek, protest, je tady ta kanadská nádhera. Podle někoho rozstřílená konstrukce knůly Chilcotin, jestli to čtu správně, s unikátní zadní stavbou 4x4. Je to takový čtyřčep s čtyřčepem. Je nádherný ten frezovaný kus, nebo teda ne frezovaný, svařovaný, tady ty dílce. Nevím, jsou lidi, kterým to připadá divný, ale mně se to zatraceně líbí. Zpracování, všechno. Pecka a hlavně se mi na tom skvěle jezdí, takže se jdeme svést. No tady jdem to tam poslat. Tady s knulíkem. Oblíbených lokálních trailů. Dlouho jsem tady sice nebyl. Tak nevím, jak to bude držet a jak to bude vypadat. Jestli mě to něco nepřekvapí, ale s tímhle kolem Kenta nenechá rozhodit. Takhle už je. Závěrčina sekce. Děkuji.